Jsme v polovině prázdnin a já vás opět vítám u sledování Kobeřických minut. V současné době probíhá oprava místní komunikace a realizace umístění nového retarderu na ulici Školní. Z toho důvodu bude uzavřen průjezd touto ulicí, konkrétně úsek před základní školou, a to ve dnech od 3. do 7. srpna. Tato uzavírka se týká časového rozmezí od 7 do 14 hodin, kdy zde budou probíhat pozemní práce na vybudování již druhého retarderu, který by měl zajistit bezpečnost dětí i občanů před školní budovou. V této době mohou občané využívat možnosti objížďky, a to ve dvou směrech. První se týká odbočení při příjezdu od pošty na ulici 1. máje s výjezdem na ulici Stiborskou, a to i v opačném směru. Druhá možnost odbočení je při příjezdu z ulice Stiborská před budovou školní jídelny okolo bytové zástavby zpět na hlavní silnici, taktéž v obou směrech. Dojezd k nemovitostem na ulici Školní bude umožněn z opačné strany uzavírky. Obec Kobeřice prosí občany za vstřícnost a pochopení situace po celou dobu realizace oprav, komunikace a instalace retardéru. Na Nové ulici nad Olšinou nadále pokračuje výstavba nových rodinných domků. Výstavba byla zahájena již v roce 2014, kdy zde byly položeny základy prvních rodinných domů. Tato oblast na konci obce byla nejprve rozparcelována a byly zde zavedeny inženýrské sítě. Vznikla tak možnost výstavby celkem 19 rodinných domů. V současné době je již 6 domů zkolaudováno a nadále probíhá výstavba nových domů. Tato lokalita poskytla možnost bydlení nejen pro místní občany, ale přilákala do Kobeřic také mladé rodiny z okolních obcí. V příjemném prostředí na periferii Kobeřic je vybudována také nová komunikace a byla zdárně dokončena také přípojka na kanalizaci. Ve dnech 10. až 13. srpna bude v naší obci probíhat tradiční odpust u příležitosti svátku patronky místního kostela. Bohatý program již začne ve čtvrtek promítáním filmu Špunti na vodě pod širou oblohou na hřišti za benzínovou pumpou. Tato humorná komedie plná neuvěřitelných zážitků je vhodná jak pro děti, tak pro dospělé diváky. V pátek je připraven karneval s kapelou Drive, který začíná ve 20 hodin a nabízí směs populárních písní pro všechny věkové kategorie. Hlavní hvězdou sobotního programu bude známý zpěvák Petr Bende se svou kapelou Cymbal Big Band. Pak bude následovat vystoupení hudební skupiny Jen tak Band. Okolo 22. hodiny je připraven tradiční a oblíbený ohňostroj se zajímavými pyroefekty. V neděli začnou hlavní oslavy mši svatou v kostele na nebevzetí Panny Marie, která začíná v 10 hodin. Od 15 hodin se mohou návštěvníci odpustu zaposlouchat do skladeb dechové hudby Kobeřanka a pro děti je připraven program s názvem Hrátky s dinosaury. Velkým překvapením bude jistě vystoupení jednoho z nejpopulárnějších českých zpěváků Václava Neckáře se skupinou Bacily. V podvečerních hodinách proběhne ukázka nového sportu mladých, kterým je parkour. Jedná se o tréninkovou metodu překonávání překážek v přirozeném prostředí s řadou akrobatických prvků.
Celý odpustový program zakončí noční karneval s kapelou Pohoda. Po celou dobu konání všech akcí je vstup zdarma a také je zajištěno bohaté občerstvení a zvláště pro děti velký lunapark. Návštěvníky odpustu, kteří navštíví mše svaté v kostele na nebevzetí Panny Marie, čeká z brusu nově natřená vstupní brána. Ani v období prázdnin nezahálel dobrovolný pracovník z řad místních obyvatel a pustil se do opravy vstupní brány místního kostela. Tu opatřil novým nátěrem, který má zajistit nejen celkový lepší vzhled této novogotické památky, která tvoří dominantu obce Kobeřice, ale především prodloužit životnost této brány. Touto cestou by obec ráda poděkovala za ochotu a čas, který tento dobrovolník opravě brány věnoval. Děkuji vám, že jste sledovali Kobeřické minuty. Těším se na vás opět. Naschledanou za týden.